Cestovali jste někdy dálkovým letem a znejistili jste, když se letadlo začalo odchylovat od přímé trasy k cíli? Při cestě z Evropy do Ameriky například nepoletíte přímo přes Atlantský oceán, ale oklikou přes Island, Grónsko a Kanadu. Trasa tak při pohledu do mapy nevytváří přímku, ale oblouk. Proč tedy letadla nelétají vzdušnou čarou, když by to pro ně na rozdíl od aut neměl být problém? Na první pohled se tato trasa může zdát delší, ovšem při pohledu na globu zjistíte, že je to přesně naopak. Prostá mapa totiž dobře nezohledňuje zakřivení země. Obvod země je mnohem větší kolem rovníku než na severu a jihu. Proto se snaží letadla vybírat trasy po menším obvodu země. Tyto nejkratší spojnice dvou bodů na zeměkouli vzhledem k zakřivení země se nazývají ortodromy. Let po takové ortodromě z Evropy do Ameriky je přibližně o 1000 km kratší. Letecké společnosti tak ušetří palivo a peníze a vy čas.